se omlouvám. Každopádně taky jo, kdyby náhodou třeba někdo chtěl, než se to Jirkovi zapojí, což samozřejmě vždycky kolik to dá. A třeba mě to úplně dřív. Je fakt, že třeba během Lightning Talku může třeba vystát nějaký talk nebo něco takového. Samozřejmě reakce není problém. Musím to hned dát jako Lightning Talk. Tak jo. Podle mě je nějaký načatý. Já myslím, že se to Jirkovi povede. Haha, blue screen. Dobrý. Máme, dobře. Klasický blue screen. Jirka a jeho blue screen. Takhle začínají vždycky o Lightning Talk. Máme čas. Já jsem Jenom APIčku jedinou věc, já jsem to řekl poslední měsíc, jsem taky přečetl krátkou knížku, která se jmenuje API Design Handbook, napsat nějaký George Rees, tak si to když tak mrkněte, jestli budete psát nějaký APIčka. Je tam zhruba to, co říkal Honza, prostě reálný svět asi důležitější než ta akademická debata. Rychlý Lightning Talk, každý z vás má, nebo 80% z vás má doma nějaký domácí router, nebo nějaký cokoliv, obvyklý Asus, blablabla, a který nic neumí, tak pokud někdo z vás je trošku trošku zabaví do sítěřiny, tak nedávno jsem si koupil na doporučení kamaráda, co se jmenuje Mikrotik nebo Microtik. Nevím, jak se to čte, dělá nějaká lotyšská firma, je to poslední na Linuxu. Prosím. Prodávají to dneska jako krabičku, která stojí asi dvakrát tolik než ty čínský za 500, tak si to vynásobte sami. A umí to v podstatě všechno, co umí velký Cisco, nebo velký Juniper, nebo velký Huawei, nebo co to dneska je. V podstatě libovolná zkratka, která se týká sítěřiny, ať už je to MPLS, IPv6 nebo jiná 4, 5, 6 písmená zkratka, tak ten malý Mikrotik umí za hodně malý peníze. Můžete to ovládat z webového rozhraní, máte statistiky úplně ke všemu. Na domácí Wi-Fi si můžete nastavit úplně všecko, co se na to nastavit dá podle specifikace i podle reálného světa. A umí to posílat do syslogu, umí to endpoint na OpenVPN, umí to proxy, umí to dokonce, když to běží na Intelu, tak to umí dokonce spouštět virtuální stroje, takže se to můžete udělat cokoliv jako přímo v tom routeru. A prostě je to dobrý, no. Tak jenom tak. Jsem splnil tady jako přání. Díky. Já pravděpodobně od příště, možná, od na Vánoce nebo v lednu, to je jedno, vyhlásím soutěž o nejkratší, ale samozřejmě informativně nejhustší. To je blbost. Dobře. Tak si třeba držíte nohou, každopádně Jirka to dneska večer vyhrál. Ne, uvidíme. Mám teďko chviličku na to, abych zapojil svůj laptop. To tam zapoj, já zatím teda, už mám já, jo? No. Ne, já tě jako resetuju čas. No, já tady resetuju čas.